Tak já osobně samozřejmě se necítím na to, že bych měl skončit. Ta cena, bylo to tam v tom večeru jednou řečeno, že se většinou dává těm, který končí, a já se budu snažit, abych ještě chvíli vydržel a budu pevně věřit tomu, že jsem schopný bojovat o tuhle cenu i v příštím roce. Cítíte se vy sám osobně jako osobnost Gamrooms ligy? Tak abych řekl pravdu, o tomhle jsem nikdy nepřemýšlel, jestli jsem nějaká osobnost Gamrooms ligy. Já se snažím přemýšlet o tom, jak by se dala zlepšit atmosféra a hlavně naše hra a hlavně to, aby všechno klapalo u nás šatně a v měřítku celé ligy jsem o tom nikdy nepřemýšlel. A když se zeptám, kdo pro vás osobně je osobnost Gamrooms ligy, komu vy osobně byste dal tento hlas, tu cenu? Tak určitě oba dva kluci, co byli nominovaní, by si tu cenu zasloužili. Řepa prostě je dlouhodobě obrovská osobnost a Jirka Steiner hraje nádherný fotbal, na který se chodí dívat fanoušci, takže tyhle ty dva kluci si to určitě zasloužili taky, takže letos to asi padlo na mě, že už všichni čekají, že skončím, ale ještě ne.